a pánové, dovolte, abych vám opět představila největšího hrdinu první světové války a nejznámějšího Čecha na celém světě. Dobrý voják Švejk. Poslušel jsem, že se opět hlásím. Tentokrát ovšem nikoliv průvodem, nikoliv upálení Morany, nikoliv vzdání čest našim ostrovcovcům, ale tentokrát se hlásím opravdu se já sám. Tedy já a moje oficírská kapela, takzvaná oficír kapele, takzvaná K&K oficír kapele, jinak česky Švejk, Cek a Šraml. No zatleskat, no, že to takovýho udělejte, no. Výborně. No a i já, infanterista, ordonanc, burš neboli pucflek, 11. maškomady 91. regimentu České Budějovicích, momentálně dislokovaný u 35. pluku v Plzni Josef Švejk. Masopust jsme zahájili. Pořádně se naperte, tam jsou dobrý jitrnice a klobásky a takovýhle věci, protože od středy opeleční už máte utrum až do velikonoční pondělí, jo? Pak máte jístrou chleba a vodu. Takže se pořádně naperte, se líbí, jak tam se smějou všichni. Udělejte vepřovou dietu, ať to vydržíte těch 40 dní potom. A teďka známe hol císaři pánu, jak jinak, než písní Náš císař pán. Náš císař pán, krásnou hlavou, vstávejte vy, moje drahé dětě, zajímá. Je nás tady blno. A tak tedy teď dáme hol císaři pánu samozřejmě tím, že císař pán vybudoval největší síť železniční v celé Evropě u nás v Čechách. Máme nejhustší železniční síť. Chvíli. Teda zatím, no.
A než to tam všude tady všechno to vytrhají ty koleje. Tak než ji vytrhají, tak si zaspíváme o jednom jediným pánovi, který mohl zastavit i císaře pána, když šel na inspekci svým vlakem. A tento pán byl jediný s červenou čepicí a s červeným nosem. Přednost stanice. Přijdete si tady, někteří běhají s červeným nosem a nemají červenou čepici. Tak tedy, kdo má červenou čepici a červený nos, tak je kdo? No přeci přednost stanice. Přednost stanice, ten jde to kraje naše. Přednost stanice, ohlubí to naše. Přednost stanice, tu pravda žije roj. Jedině se klaní se mám. Že je hrozná, tak je opozná, že je přednosti čepice. To je přednost a stanice. Prce! Kouká děti, neča, papu, černýho zasadu, oficiál a důvky a generální inspektor, to se berete, hoří nám jen for. Přednost a stanice, ten nekouká jen našině, přednost a stanice. Směr jak jinak než východní fronta. A jak víme, tak mě v táboře vysadili z vlaku, že jsem prý zastavil vlak. No, co se dá dělat? Já jsem byl sám překvapený, že ten vlak jede a najednou stojí. No a pak se mi stala ta nehoda, že jsem při čekání na další vlak pil jedno pivo za druhým. A tak mě zatkli, eskorta mě zatkala a ten lejtnant říká, ať si mě zavřou u mýho regimentu. A tak jsem šel pěšky, ne? Tábor, Milevsko, Květov, Práž, Manči, Čížová, Setlec, Horožovice a tak dále. Až mě lapili putimi a tam ze mě udělali špiona. Ruskýho. No a když se to vysvětlilo. Haškovi ta moje anaváza trvala čtvrt knihy. Já jsem to dal do jedné písničky, jeho český, o dvou slokách. O tým Jana Bázi a bylo to hotové, já se s tím nepářu. Tak teď si ji dáme, budete zpívat a až bude ta Anabáze, tým je sloky, já vás
upozornit. A kdyby na Bavorov, co jsou hodňany, dáme ti hubičku na obě strany. Ale že je za to tu zavodičku celé, nějak teď máme a jedinou. Ale že je za to tu zavodičku celé, nějak teď máme a jedinou. A kdyby na Bavorov, co prachatice, dal bych ty hubiček na 2000. Ale že je za to tu zavodičku celé, Mašírovali až na východní frontu. Kdybyste náhodou nevěděli, tak východní fronta, to je hned na východních hranicích Rakouska-Uherska. A víte, kde byla východní hranice Rakouska-Uherska? No, až za Lemberkem. A víte, jak se dneska říká Lemberku? Lvov. Takže hranice byly až za Lvovem, mezi Lvovem a Kyjevem. A tomu se dneska říká západní Ukrajina. Tenkrát my jsme tomu říkali východní Halič. Západní Ukrajina a pak byla východní Ukrajina, jak se dneska říká, to bylo vždycky carský, to bylo ruský. No, protože se tam dneska nemůžu dohodnout a furt se tam perou. A budeme se tam prát furt, páč, ten západ byl kultivovaný Rakousko-Uherskem a východ byl kultivovaný carským Ruskem. No, tak, a teďka se dohodněte, že jo. Tak tedy, tam jsme mašírovali, no to trvalo, než jste tam domašírovali. Dneska, když chcete mašírovat na naše východní hranice, tak to máte a musíte dávat pozor, abyste nepřešli. A tak tedy, mašírom k marš, zum, Rusíše front. Když jsem mašíroval na hranici, měl jsem bílej kvítek za čepici, za čepici měl jsem kvítek víc,
hodí oči o rozcely, rozcely hodí ti oči černé, na každé naší lásky věrné. Věru jsme si spolu přísahali, dej ty, začni s Bohem daj. A já jsem si ten kvíteček, za čerky si dal. Světě pán potresta, děti, než jsem došel ke hranici, spadl mě ten kvítek za čepicí, za čepicí, milý kvítek, kvátl, klavel, vyšší srdce dál odhakl, a ty oči ještě rády kvěli, na mě doma zapomněli, a já jsem si ten kvíteček, za hasičů, nechápu, protože jim tam furt nadávají, že něco neuhasili, ale pochází z roku 1914 fronty východní, tedy když byla obléhána Přemysl. Sestříhali se tam hromadu slok a teďka si dáme tuhle píseň a dvě sloky, které má přesnou dataci, kdy ta píseň vznikla, tak já vás upozorním. A co jste hasiči? Oh,
pomáhy z konce nechali. Že jste jen ten pivo, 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 pomáhy z konce nechali. Hej, to přijde! Slunce zamratí, západu se skýluje. Rakouští vojáci, čeští lečtorváci, budou do boje. Soutinu! Rakouští vojáci, čeští lečtorváci, budou do boje. A tuhle písničku stáli vojáci, čtrnáctým roce ve světový válce při jasným měsíci. Ve čtrnáctým roce ve světový válce při jasným měsíci. A jakou? No. Co jste hasiči? Co jste dělali? Že jste mě bývo, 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 jste pivo, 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 bajko, že nechali. Tak a když za chviličku přijdou vojáci, tak si musíme dát píseň, která je o těch vojácích. Tak tedy přichází 35. pluk a tudíž dáme 35. píseň, která je 35. pluku. Hlavní, co jsem to řekl, pitomost toho zní to dobře. Tak, tak tedy... Himmel, Herrgott, Sakrament! Himmel, Herrgott, Sakrament! Dem zaštej regiment! To jsou oši jako páry, každej je jak malomáry, žádně vás nesnají, joho, nese. Já doufám, že nebudou. Ukážou vám, jak vypadá takové kvergriffy, to znamená pořadové cvičení ze zbraní. Za Rakouska-Uherska bylo skoro stejný jako za jiný armády, tedy český, akorát se to lišilo tím, že se velelo zásadně Rakousko-Uhersky, nikoliv česky. Tak tedy ne, já budu malinko překládat, pokud budu vidět. Pane veliteli,
Feldwebel velí. Co, Ebek? Pozor. To král nešář, ládet! Král nešář, že vyndat patronu a naládovat. Ježiši, stojí mě blbě.